Dobrý den, jmenuji se Tomáš Řešek a vítám vás na našem webu Lean v kostce. Tento web se primárně zaměřuje na zvyšování produktivity procesu a s tím spojenou motivaci lidí. Společně s kolegou Liborem Smítalem jsme pro vás připravili kurz, online kurz Štíhlá výroba bez balastu. Tento kurz se zaměřuje na zvyšování produktivity, na trvalé zlepšování činnosti ve firmě a zvyšování konkurenceschopnosti. V kurzu řešíme příčinu, zaměřujeme se tedy na řešení příčiny problému, nikoliv na popis problému samotného. A zaměřujeme se jen na to podstatné, na to důležité. Chceme vám v kurzu nabídnout jen ty klíčové aktivity a klíčové principy a nástroje z lean managementu, které můžete jednoduše a rychle implementovat tak, abyste mohli zvýšit třeba produktivitu nebo zlepšovat vaše činnosti. Velmi jsme přemýšleli nad formou kurzu a zvolili jsme formu online. Co to znamená? To je to, že kurz budete moci studovat kdy chcete, kde chcete a odkud chcete. Jsme si vědomi, že řada lidí dneska ve firmách nemá čas a je velmi problematické dát skupinku lidí dohromady na nějaké celodenní nebo vícedenní školení. Proto jsme zvolili tuto formu krátkých videí a popisných manuálů, v kterých vám popíšeme postupné kroky a rovněž vám dáme různé nástroje, které budete moci používat a implementovat rychle ve své firmě. Kurz jsme připravili společně s kolegou Liborem Smítalem na základě našich dlouholetých zkušeností s implementací lean managementu do firem. Více informací o nás najdete na webu Lean v kostce nebo na našem facebookovém profilu. Libor zastupuje firmu Comsel.cz a já zastupuji firmu Eduway. Takže pokud chcete ve vašich firmách zvyšovat zisk, chcete snižovat náklady, chcete zefektivňovat procesy, pak vstupte do tohoto kurzu, který je zdarma a je online. Zadejte e-mail a jméno do formuláře vedle tohoto videa a budete si moci stáhnout první lekci. Lekce, jak jsem ji říkal, budou probíhat formou online. Každý týden dostanete jedno video, případně podpůrné materiály, které vám pomohou informace z videa implementovat do vašich každodenních činností. Takže těším se s váma na slyšenou a přeji vám pěkný den.